Dobře, a to mám problém! Nepřitahuj dáhno! Nepřitahuj dáhno! Leste pravá, aby šel do pravá víc. A už levá! Nebudu! Už pravá, nezapomíme to! A kurva, nepřitahujte dáhno tolik, není třeba! Leste levá, pojede zpátky, levá! Čekej, otáčí nohy! Dívej se tam! Levá, oj, levá, volně, volně, nečukej s tím. Levá, musíš je doleva, tak už jí dá levou. Dobrý, pravá vrací, nepřitahuj to. Pomírně ruce. Levá už, reaguj do prdele. Levá, lehce,